kde to jsem? Jsi v pořádku? No, bolí mě noha, ale kde to jsem? Jsi v mé laboratoři. Spadl jsi sem zrovna, když jsem na něčem pracoval. A na čem? No to neřeš. Stejnak nevíš, co to je jeden kotouč? Cože? Ten hledám už 2 dny. Fakt? Jo, mám ho dát podle toho podle nějakého chlapa. A máš ten krystal? Tady. A. Pane bože. Tak na. Jo, a nenašel jsi ještě něco takového červeného? Myslíš toto? Jo. Jo, a vlastně na touto laboratoři byla truhla s tímto. Jo, s tímhletím tom červeným. No. Tak pojď, ukážu ti to, jak to dělá. No prostě, takhle hodíš ten krystal a takhle. Co se to děje? Kámo. Ne. Bolí mě noha. Zase jsem někde. Fuj. To mobilí jsou nějaký... Nevím co. Kde to jsem? V nějaký vesnici. Dobrý den, pane. Nevíte, kde jsem? Ve vesnici jménem Villagerov. Aha. Tak jo, teď musím najít toho chlapa. Počkat, a kde je ten můj kamarád, co byl v té laboratoři? Neviděli jste tady nějakýho chlapa? Ne. A nevíte, kde je pán Rodrik Nover? Jo, v tomhletom baráku. Dobře. Dobrý den, nejste to vy? Kdo? Ten Rodrik? Rodrik? Jestli Ano. hledáte mě, tak jste na správném místě. Super. Je to takový... Ale dejte mi půlce času, musím si tady udělat cukřík. Dobře. Pane, je Tak to kde jsme to skončili? Je to tak trochu na další vyprávění, tak jestli se můžeme posadit. Jo. No, posadíme se na postele takhle. Aha. Takže, našel jsem podle vás ten krystal. Cože? Co? Je to snad vaše, ne? Jo. To se po tobě tekon jde taky vláda, jako po mně, že jo? Aspoň se v této vesnici o tom zatím nevědí. A je vážně rok 1875? Jo. A jak se dostanu do svého roku 2015? To já stále nevím. Já tu si můžu ovězněn dobrých nějakých 20 let. Dobře. Už je ten život tady nebo. Musíme to nějak vymyslet. A kde je vláda, když v tomhle roce vláda snad není? Oni vynalezli dříve, než jsem vynalezl já ten teleport, který mi ukradl tam ten vědec. Počkat, ten vědec vůbec jsem ho neviděl, nevíš kde je? Jenom při teleportaci jsem ho viděl a pak už ne? A slyšel jste při té teleportaci nějaký zvuk? Křičení. O pomoc. Takového nejspíš chytli. Vláda. Takže nejspíš jsme získali nějaký čas, aby jsme vynalezli, jak se vrátit zpátky a aby o tom vláda vůbec nevěděla, že jsem to ukradl. Ale jak Stejně jsem to jenom objevil a neukradl. Ale tady o veřejnosti. Dobře. A jak to teda udělám? Nevím. Je to nějaký... Dobrý den. Měli jste nějaký jídlo? Jak slyším jsem tady, ne? O, krámek. Dneska to nikdo nevím.
Nemáš nějaký jídlo? Mám strašný hlad, už jsem 2 dny nejet. Nemám. A pití? Taky ne. Hele, počka, můžeme... Pane, můžu si tady nazbírat pár obilí? Ono. Jdeme. Ale jenom pár. Dobrý. Já jsem unavený, měl jsem divokou noc. Já už jsem 2 dny nespal. Tak co kdyby jsme šli to zaspat? Nevím. Já udělám 2 chleby. To je úleva být zase ve vodě. Dej si. Ale ve vodě si tady koupu. No nic, Ty já si dám nevidíš, ten jak tě vidím. Celou dobu. Ty Já si kondes dám ode ten mě, chleba. ty kondes do mýho baráku. Mňam. Chceš jeden chleba? Ne. Já mám tady svůj cukřík. Myslím, že s ním pak udělám něco na píchnutí. Tak pojďme spát. Ale mezi tím musím se trochu feknout. Ježiši. Fetoš. Jdeme. To jíst musím si nějak uklidnit, když něco nastoje, tak si vždycky šňupnu. Měl by si to taky jednou zkusit, když jsi rozcílený. Můžu si tady lehnout? Jo. Tak pojď. Si taky lehni. Ale počkej. Musím se tady něco uvařit. Tak dobrou. Nabrou. Ježiši, pane bože. Stávej, stávej, stávej. A co je? Pojď se podívat ven. Ježišmarja. Co se tam stalo? Nevím. Musíme najít přeživší. Rychle. Bacha, oheň. Sakra. Už jsem zase trochu vypočal svýho tajného jackpacku. Sakra, to se nemohl říkat. Hej, pane, co se stalo? Pane. Já ten je němej. Sakra. Pane, co se stalo? Pane. No. No, co se stalo tady? Že to tady vybouchaný. To je dlouhý vyprávění. Řekněte nám to, nebo ti ustřelím hlavu. Ne. Dělej. Když mi museli stejně se nedojíst, co to byla. Tak koule. Budete po dobrém nebo po zlém? Byla tu vláda. Cože? Vláda? Dali vás 2. A jak to, že nás nenašli? No, jako jsme chránili vstup do vašeho parku. A jsi nějak zraněný? Ne, ale trochu mi zmutovali hlas, takže jako mám úplně stejný hlas jako Rodrik. Oh. Trochu musel přestípat ten můj jazyk, ach jo. Rodriku, co budeme dělat? Nevím, Máme ještě čas utíct? možná. Tak se tu mějte. My jdeme. Pojď. Sakra, Vem všechny tvé zásoby. všechny zásoby. Ty tohle mi nech, tam mám své osobní věci, já si naberu své věci. Máš nějaký oblečení? To je se zdivo, co mám. No to mám hodně už. Rychle já jdu vykrást ten krámek. Tak to rychle vykráč. I když nerad kradu. Já taky ne, ale pro naší bezpečnost. Tu máš. Trochu TNTčka, trochu Tady. tohleto. Nic mi nedávej, prosím. Tady máš oblečení. Já mám svoje tady. Nemáš. No. Nemáš. Ber to, dělej. Tak jdem. Počkej. Musím si tady připadat na ně ty TNTčka na tu vládu. Tak můžem. S Bohem, domové. Teda, ani to můj domov. A musíme skrýt po sobě stopy. Mně se skvělý domové. Musíme skrýt stopy. Mějte se tady, velidiři. Mějte se a žijte s námi. Počkat. Pober všechno obilí.
O, bílý máme dost, tak jdem. Pane bože, už je za náma vláda, jedou sem, jedou sem. O. Sakra, už mi dochází trochu palivo do toho mýho jetpacku. Promiň, krávičko.